V této části se zaměříme na novinku verze 16, a sice inteligentní ořezávač. Nacházíme se v běžném dokumentu aplikace CorelDRAW, kam importujeme zkušební fotografii. Zvolíme tedy nabídku Soubor, Importovat a vložíme obrázek. Vycentrovat na stránku ho můžeme pomocí klávesy P jako Page. V panelu vlastností vybereme nyní možnost Upravit raster, čímž se přepneme do aplikace Corel Photo Paint. Tu následně maximalizujeme pro lepší orientaci a v horní nabídce vybereme obrázek inteligentní ořezávač. Zobrazí se nám takovéto dialogové okno, kde nejprve změníme velikost hrotu, v tomto případě asi na 60. A dále se přepneme na druhý nástroj, který se nazývá oblasti kreslení, které chcete odebrat. Tímto nástrojem zvýrazníme oblasti, kterých bychom se rádi zbavili. A jak můžete vidět, není třeba dbát na nějakou přesnost. Přibližně takto zvýrazníme nežádoucí části. Když máme hotovo, zvolíme tuto funkci, automaticky vodorovně zmenšit a odebrat červené části. Ve většině případů bude ještě potřeba zvolit tuto funkci splynutí pozadí. V tomto případě to nutné není. Výsledek tedy odsouhlasíme, OK, uložíme a aplikaci Corel Photo Paint zavřeme. Nacházíme se zpět v CorelDRAW, kde je naše úprava již zapracovaná.